prostě přelil to vánoční téma a nakonec vzniklo 19 písniček. Napřed jsme si říkali, jestli ty vánoční písně, jestli to není trošku moc úzké téma, protože nic není staršího než včerejší noviny a vánoční písně v lednu. A tak jsme si říkali, no tak oni budou i další Vánoce a tak ono se to snad tak nějak postupně třeba i mezi lidi dostane. A takže jsme nakonec zůstali u těch vánočních písní, i když byly náznaky, že jsme měli už i spoustu dalších písní o jiných svátcích v roce. Dokonce jeden z nás, tamhle Marek Vojtěch, napsal píseň, která měla 40 slov, protože tolik svátků a slavných dní v roce se nalézá. No, ale to byla píseň na 10 minut. Tak nakonec zůstalo teda jenom těch vánočních písní, jich tam celkem 19 a z toho my vám značnou část zahrajeme. Ale než tak učiníme, tak to pokstíme. Pojďte to tam někdo podat tu. Jdeme na to. Tak a kdo to pokstí? No, kdo to, když jsme Míra, se... Míra, Míra, Míra. Ne, my když jsme seděli tam vepředu, no, jsme tak, se tak, o tom rozhodovali, že to pokští Láďa. Ano, Láďa Stuchlík. Takže Láďa Stuchlík to pokští pod naším dohledem. Láďa Stuchlík je šéf Městského kulturního střediska a je to ten člověk, který za to může, že ty večery tady jsou. Jasně. Myslím, že pán zvukař bude strašně rád, když půjde do kabely. Já si myslím, že když se mě to prostě nalejí do těch kabelů, tak bude barvitý večer. Kdo lidí, kdo lidí. Vy jste zároveň nevěděli, Láďa Stuchlík otvírá šampáňo, zatím třídí obaly, zkusíme se dostat i dovnitř, do ladve. Kdybyste třeba někdo chtěli, zastřelíš. Nevím, proč se všichni tam uhýbáte, plevo. Schovávejte se. Teď jsme přišli od rád, tak teď už je na řadě špunt. Kdo dostane špuntem do písi, čítelně části těla dostane celé zdarma. Tady přijdou skleničky, ne tam. Maďo, neotáčej se. Nejdřív, no, hele, blíží se ta chvíle. Já jsem věděl, že ten koncert bude trvat dlouho. A nejde to. No, je to tady! Taková doma. Šťastný domino! Já to vždycky hodinu publika, ale posledně to rozradím. Vítáte? Házím to tamhle. Trev tu kameru. Myslím, tady je cena útěchy, to jsou dráty z toho šampáně. Kdyby ještě někdo, tak tady je ještě Sanio. Já řídím, ale dám si. Šofér má být veselý. Takže dobrý chtěl jsem říct, že vám přejeme příjemnou zábavu, ale nevím, jestli tohle se dá říct teda v době, kdy vy sedíte a koukáte, jak my pijeme. Děkuju, já taky řídím. No jo, ty řídíš celý orchestr. Tak aspoň prostě zástupci si nějak pozor a vříš. Tady je víc, kdo se chce vzřejmě. A můžu říct taky přípitek? Řekni. Já jsem chtěl říct přípitek ještě. Já bych chtěl vám všem říct, milí přátelé, že a poděkovat tady Slávkovi, že rozbil svoje prase a všechny kámy se utratil za to, aby vám to CDčko teďka mohl prodat, tak si ho musíte všichni koupit. A tím nám dáte vlastně vánoční dárky. Ať se vám daří. Na úspěch CDčka. No a vy, prosím vás, jak budete poslouchat, tak v podstatě Slávek říkal, že celý to CDčko přehrajou, ale já doufám, že aspoň jednu vynecháte Slávku, abyste měli proč si ho koupit, že jo?
tak jsem tě neposlouchal, že... No to nevadí, ono to nebylo nic důležitého. A já jsem jenom chtěl říct, že já jsem, jak jsem tady vtipně předtím říkal, že jsem celý nejde to CDčko musel poslouchat, protože jsem nevěděl, jak to dopadne s tím adrenalinovým okénkem. A chvilku jsem si říkal, že já se naučím jejich písně, což jsem částečně udělal, takže já se občas přidám ke sboru a tím bude adrenalinový okénko v mý polovině splněno. Tak můžeme.